Ahojte, my vás zdravíme, milí přátelé. My jsme se dneska opět sešli s Míšou Zdráhlovou. Moje jméno je Blanka Kratochvílová. Ahoj, Míšo. Ahoj, ahoj, Blani. Ahoj všem. Ahoj všem. A musíme teda říct obě dvě, že vlastně nepřišlo žádné téma, o kterém bychom mohli mluvit. A obě tam máme, nevím. Takže možná už téma vlastně jako se ukázalo, tím nevím. Ano, přesně. No to nevím, je nejdůležitější. Přesně, jo, že to je vlastně v pohodě, protože my, jak jsme naučení pořád jako muset vědět. Přesně, vlastně, a mít téma. Mít téma, mít ty odpovědi hlavně, že jo, jako být připravení. Být připravení. My jsme jako zcela teda tady nepřipravené a přitom v tom přítomném okamžiku nic takového neexistuje, že jo. Přesně tak. Být v pohodě s tím, že nevím. Ano, přesně. A nechat si přijít, co přijít chce. Přesně tak. To, co ta přítomnost na ten jazyk přinese. A to mně přijde, že je vlastně jako jeden z důležitých bodů, který my se vlastně paradoxně potřebujeme naučit, anebo odnaučit takovou tu potřebu pořád vytvářet obsah, že si můžeme zůstat jenom v klidu, ať je to kdykoliv. Že ať je to v práci nebo ve škole, jo, v jakýkoliv vlastně situaci si prostě dovolit, no já fakt jako nevím, teď nemám odpověď na to, nebo nemám k tomu co říct, že jo, často vlastně i my třeba úplně nemáme co říct, ale stejně z nějakého zvyku jako něco říkáme. Ano. Přesně tak, no. Jako a zároveň je to fajn si o tom jako popovídat, sice vlastně není moc potom už o čem, protože že člověk v tomto stavu, tak víceméně už může si tak hezky pozdílet s někým třeba, jako co se děje, nebo jo, co zažil, ale ten stav nevím, je vlastně za mě ten jako nejdůležitější, že až když jsem se já dostala třeba do toho, že si dovoluju jako nevědět, tak to přineslo vlastně do toho života tu kvalitu toho, že se to mohlo začít, jako, že to mohlo jít bez toho drhnutí tam, kam chtělo. Vlastně, jo. Že v tom nevím, je velká úleva a zároveň teda jako ochota jenom koukat a sledovat, kam mě to vede, jo, co přichází, čemu mám dát tu pozornost, co je to teďka to, co si žádá jako to moje. Jo, tam ty moje kroky, takže no, nevím. Přesně tak. Tam je právě ta otevřenost k tomu následování toho, co dopředu není vymyšlený, že jo? Právě toho proudu, toho... Ale zároveň je tam prostor pro tu pozornost, jo? Jak jsi říkala, že to vůbec to navnímávat. Protože my často máme, že bych tohle měla, ale ta přítomnost přináší vlastně úplně něco jiného. A my nějak jako z hlavy jdeme často někam, co by se ještě mělo a vlastně si nevšimneme ani pořádně třeba toho, že se to ubírá nebo že nás to směřuje někam jinam. Přesně. Lidé a i co za mnou chodí, tak často vlastně jejich otázky vedou k tomu, jako jak můžu jako zpracovat tu emoci nebo jak se můžu dostat z tohohle stavu nepříjemného, aby mi bylo dobře a potom můžu dělat to, co chci, nebo to, co, jako to, co mám, jo. A přitom v tom je právě ten jako ukrytý poklad, že ty vlastně se nemáš ani dostávat z toho stavu, jo. To je pořád vlastně boj a představa, že když se dostanu z tohohle nepříjemného stavu, nebo z únavy, nebo z depky, tak budu moct jít valit tím směrem, který jako mám pocit, že je ten pravý, ale jenom mi v tom brání ta blbá emoce. Jo, a kdyby tady nebyla, tak já můžu hladce jít prostě, ale takže co mám udělat, abych vyzmizikovala tu emoci, jo? A ono je to přesně naopak, já prostě si musím uvědomit, že to, co chce vyzmizikovat tu emoci, nebo to, co k ní, to, co s ní chce něco dělat, je právě ta mysl, která předkládá, že ta emoce není dobře, že je to jako na překážku a odvádí tu pozornost do té představy, takže To nejvíc, co můžeme udělat, si uvědomit, že si to vlastně, že si nás to volá jenom do té přítomnosti, do toho vnímání, do toho doteku s tím, že vlastně je tady rozpor mezi tím, co jako valí někam vpřed
a tím, co se tady dožaduje vlastně nějaké té pozornosti a toho přesměrování vlastně. Jo? Tam mě k tomu napadá, že vlastně to, co ty teďka popisuješ, tak už ale vlastně jako obnáší, možná by se dalo říct to jako nějak to vložit do těch slov, určitý trénink si všímat tý svojí mysli, co ona chce. A že ona pořád něco buď chce, anebo nechce, něco potřebuje, a hlavně potřebuje něco jiného, než to, co má velmi často, že jo? Než to, co jako je tady k dispozici. A tam v okamžiku, kdy my vytvoříme dostatečný prostor od toho, že my jsme ten pozorovatel, my jsme ten vnímatel, nebo můžeme použít jakýkoliv jiný slovo, který komu ladí, a ta mysl pořád jede, ale nás se to vůbec nemusí týkat, ano. Tak tam je už vlastně, to je velký krok, že jo? Akorát, že my jsme pořád vlastně jako kdyby tou pozorností přemlasknutý, stotožněný, ano, s tím jiným tý mysli. No. Přesně. To je jediný důvod toho jakoby utrpení tady, že nevíme, že ta pozornost se vlastně jenom někde zatoulala v tom, kde nemá být nebo nemá být tolik té pozornosti. Jo? Ono i tohle si jako je třeba uvědomat, to není jako, že to máme vystrnadit z toho života, že to je špatně, že až nebudeme mít ty myšlenky a ty emoce, tak potom přijde ten klid, že jo, to tak není. Ale většina lidí vůbec netuší, že ty myšlenky a emoce mě nevyjadřují, jako nejsou jako tím já, nejsou pravdivé takhle, že jo, nejsou pravdivé, já si jim nemusím věnovat, já jim nemusím věnovat tu pozornost. A s tím vím, nevím, jak jsme s tím začínali, tak to je právě to velké, protože já v momentě, kdy vůbec uznám, že jako já nevím, tak jak jsem si myslela, že vím, nebo že bych měla vědět, tak mohu teprve začít ustupovat z toho roje těch myšlenek a emocí a uvědomovat si, že já jsem pořád jenom ten, kdo to všechno vnímá. Jo? Kdo to všechno vnímá. A toto se ale často může dít až v momentě, kdy člověk projde určitou deziluzí. Neboli, že nejdříve těm myšlenkám, emocím věří, že se jimi nechá hnát do toho, co si právě myslí, že ví, že je pro něho dobře. A přesto, že to naplnil, tak došlo vlastně ke zklamání. Že tam často člověk je připraven na toto uvědomění, na toto poznání, na tuto informaci vlastně, protože každý je toho schopen, to není žádný jako něco, co někdo nemá, že jo? Ale je to potom o tréninku. Za mě to je o tréninku prostě. Jo, že? Je to jako za mě taky, jo? Je to vlastně jenom opakovaně si trénovat nebo jako pozorovat, spatřovat, co sleduju, protože my nemusíme vlastně přesně, jak se řekla, ty myšlenky, ale ani naše emoce, ani pocity nás nedefinují. Oni nevyjadřují to, co jsme v podstatě. Jenom my, že jim uvěříme vlastně a jsme zvyklí jim věřit, tak potom my máme pocit, že to tak je teda, že to jsme jako my, jsme takový nebo makový nebo nějaký prostě úplně jiný ještě a chceme být vlastně jiný, že jo, protože většinou to nejsou jako nějaký velmi lichotivý pocity, velmi často to může být takovýho něco úplně jako na druhý straně, že to není úplně a měli bychom být jiný a právě tady v tom stavu nevím, já bych řekla, že se k tomu váže i to jako, ale zároveň, že nemusím. Že vlastně jako nemusím, že to přichází vlastně jako s tím, že nemusím vědět a jsem vlastně v pohodě i s tím, jak to teď je a jak se vlastně třeba úplně necítím dobře, protože ty stavy máme každý, jo, já taky samozřejmě někdy mám stavy, že jako jsem unavená, nebo že se mi nechce jako smát, nebo že prostě jako není úplně... Ale i tak, je to v pohodě. I tak tam je to vědění toho, že však ono to zase jako odejde, když se nic neděje, nikam to nebudu jako tady zametat, nebo jako otevírat okna, abych to někam vypudila. Je to prostě ta součást, jako všechny ostatní vlastně ty polohy toho a je to v pořádku. Že? A ty ses tam dotkla jedné zajímavé věci, která mi teďka přišla i skrze konzultace, co se jako zajímavě opakuje, že protože tím, že já i při té konzultaci vedu toho člověka vlastně k tomu vnímání jenom toho, co se děje, když on se vlastně teda mluví o nějakém svém problému, který ho trápí
a jdeme k vnímání těch emocí právě, jo? Znamená, že vlastně on opouští mysl a jde k tomu, co se skutečně děje. Co se skutečně děje, protože ten příběh se ve skutečnosti neděje. To je pouze ta bublinka nad hlavou, jak já si říkám, jo? Jak v komiksu prostě máš nad hlavou tu bublinku, tak to je prostě někde tady. Ale to není to, co se skutečně děje. Ten člověk, dokud to neprozkoumá, tak má pocit, že toto je pravda, ale není. To je jenom ta představa, ale to, co se skutečně děje v tomto okamžiku, co jsi schopná cítit, jsou právě často ty emoce. Jo? Většina lidí je schopná to cítit. A tam, když jdeme, tak se zajímavě ukazuje často, že ten člověk má jakoby největší problém v okamžiku, kdy vlastně jako jenom to vnímá, ono se to teď ukazuje samo, ty emoce se tam zajímavě často sami začnou hýbat, ukazovat, přinášet třeba i další emoce, ten člověk už to neřídí, to je ten nejdůležitější, to nejdůležitější poznání, že i když on to vlastně neřídí, neurčuje, tak najednou se obnažuje svět, o kterém nevěděl, že jo. A tam právě dochází k zajímavé věci, kdy on, ne každý, ale spousta lidí tam má, že nemůže zůstat v tom jako a co dál, jo? A co teď s tím? A jo, a je tam vlastně, já nemůžu teďka nic nedělat, já nemůžu zůstat stát. Toto je ten zajímavý aspekt, který se mi několikrát ukázal. Já nemůžu zůstat stát. Prostě pro některé mysli vlastně to zůstat stát je smrtelné. Jo? A tam na tom jde krásně vidět, jak vlastně jsme zvyklí, když jsme v té mysli, tak je to pořád. Jo? To je furt palba, furt něco dělej, neseď. Jo? A najednou, když vlastně zůstanou v té přítomnosti toho, že se to jenom děje a teď třeba nepřichází nic, je takové třeba jakoby prázdno, tak no a co teď? A já nemůžu zůstat. A normálně to ego třeba začne tlačit, něco dělej. Tak jako ukončí už tady ten rozhovor, už to stačilo. Jo, dobrý, už víš. A pojď, jo. Ta, vlastně zůstat stát v tom nevím, nebo to jako co teď, je pro spoustu myslí vlastně velmi jako nebezpečné vlastně. Jo, takže kdo vlastně není schopen se s tím skontaktovat, tak je jasné, že je v tom jako, no, puzení pořád v podstatě, jo, většina lidí. Jo. A zároveň já vnímám, že právě v tomto momentu, když se to vlastně, kdy ten člověk do toho propadne, nenechá se zvyklatou myslí, ale vlastně přejde i tady tento moment, tak je výdech. Ano, ano. No protože zase je to stav, který nás nikdo neučil. Nikdo nám neřekl ve škole, v práci, hele, je to v pohodě, jenom tak zůstaň chvilku, spočiň. Nemusíš dělat nic. Nemusíš hledat řešení. Přitom tady z toho stavu, kdyby jsme se to učili, tak učíme se to prostě teď. Každý se tam dochází nějakým svým tempem, svýma těma cestičkama, že jo? Ale vlastně je to takový základní, to nevím, protože z toho prostoru, kde utichá ta potřeba pořád něco řešit, vytvářet, ale je to přesně, jak jsi říkala, to zastavení, tak tam z toho automaticky přichází to řešení samo. Pokud je potřeba teda něco řešit, nebo odpověď. Přesně. A ono fakt pro tu mysl to může být děsivý, no. Je tam vlastně určitě prázdno. Ono tam totiž není. Já tomu říkám, že vlastně na té cestě v uvozovkách k sobě, ono to není žádná jako cesta, ale tak nějak, je to nějaký trochu proces. Dá se jmenovat, ano. Takže tam vlastně odpadají takový ty jistoty, čeho se držet. A v tom prázdnu tam vlastně člověk, když se v tom uvelebí, tak zjistí, že se krásně může opírat o to prázdno. Že to je vlastně ta jistota, která vždycky je. Mm-hmm. O nás vlastně. Každý sám se opíráme o sebe, že jo? Ale než to právě jako přejde do toho zvyku, tak ono to je úplně jako to, čeho teď, jako všechno to odpadá, že jo? To se často děje třeba, já to vnímám hodně v tom svém okolí, když člověk nastoupí na tu dráhu podnikatelskou a teď ono ty jistoty, které tam byly, tak najednou prostě jako odpadají a všechno se to vlastně jako přeskládává a některé věci se vlastně úplně hroutí a až ta mysl povolí a řekne OK, tak pak vlastně už to hezky plyne, že už tam je ten prostor. Ano, já jsem vlastně tady ten stav zažila taky, když jsem
se dostala do stavu, že jsem už nemohla po staru, ale nově mě to plně ještě nepouštilo, protože jsem se právě začala potkávat s tím stavem, jakože nevím, už mi to prostě nešlo vymyslet tou hlavou, ale zároveň tam nebyla ta jistota, že když se povolím, když to pustím, takže se to bude generovat dál. To mi mozek říkal, ty jsi úplně zbláznila, jako to si myslíš, že se to tady co? Tí pečení holuby naletí do pusy sami. To má spousta lidí, jo, jako ty nebudeš nic dělat a myslíš, že se to jako stane samo. Že jo, tomu nás taky vedou od malička, jako myslíš, že se to prostě samo uklidí, jo. Jenomže to je právě ta zajímavá věc, která se mysli nedá vysvětlit. To vlastně ona nedostane správné argumenty nikdy, jo, když je ještě v tom stavu toho řídícího, té řídící jednotky. Protože ono skutečně se to stane samo, jinak to vůbec není funkční a udržitelné, prostě není, furt naráží. Ale zároveň to potom není o tom, že ty ležíš na tom na posteli a jako tak to tady principe zařiď a já si mezi tím zdřímnu. Ale jsi u toho vlastně přítomná, že jo? Jsi jako právě, že krásně pozorná vůči těm impulzům. Zatím některé věci se stanou úplně jakoby samovolně a k něčemu tě to prostě z toho impulzu vede. A ty to prostě najednou jako víš, to se prostě to jako jasné, že jo? Jo, že toto udělat. Ale často je mezi tím ta prodleva, než ti to najede, tak ten člověk je v takové určité krizi, jako, že už to jakoby dělá, ale teď se furt nic neděje. Jo? A to je důležité, protože to je takový přenastavovací, taková přenastavovací fáze, no. Důležitá. Já se u téhle fáze trochu zastavím, protože tam myslím, že je jako velmi důležitá, jo? Že já to pojmenovávám, a nejenom já, teda myslím si, že to je jako princip, který známe, že jo? Že když jsme tady někde a vlastně už, nechci říct, že se chceme posunout, ale že se posunujeme, nebo jsme posunováni, i by se dalo říct, jako někam jinam. A není to vejš níž, ale je to prostě někde v prostoru nějaký bod do jiného místa. Tak ono je to takový období, dá se říct třeba přemosťování, přeskládávání věcí, odpadávání těch starých, zfunkčňování se, ale je to postupně, je to takový období inkubátoru, kdy ono už úplně nefunguje to starý, tam už není moc čeho se chytit, ale ještě nejsme v tom novém a je to takový to jako, oh, teď jako co teda. A tam já vnímám, že je důležitý, nebo co mně se osvědčilo, jako vydržet a jenom zůstávat v té důvěře v proces. A přesně jak jsi krásně řekla, a následovat ale ty impulzy, které chodí s tím, že jdu udělat tohle, nebo mi přijde, že mám někomu zavolat, nebo prostě, jo, takový ty drobný krůčky, které ale vlastně zároveň nepřináší ty výsledky, které by pro tu mysl byly viditelné. A to je taky takový, že jo, není to... No, promiň. To není možné přinést v informacích, ale dokud se ta mysl to neosahá těma zkušenostma, těma vlastníma zážitkama a to jí vlastně povolí do té důvěry, by se dalo říct. Ano. Tak ona pořád jako je v takovém trošku napětí. Ona až vlastně se to opravdu děje, tak ona jakoby tak nějak zkrotne a stane se taková tiší a taková jako funkční už pro ten nový proces. Ale než se to stane, tak je tam zajímavé, že ona posílá mnoho pochybností a mnoho zrazování, že jo. A tam to je moment, kdy ten člověk se ještě může chytit na to staré, ze strachu si dát ještě znova to kolečko, jak já říkám, protože ještě musí udělat postaru něco, protože ten strach je velký, který posílá ta mysl. A vlastně ta mysl potřebuje tu zkušenost, že si to třeba znova dá po staru, že udělá zase něco ještě, aby získal, nevím, peníze, nebo aby získal klienty, nebo něco. A přitom, a znova vlastně se ocne v podobném bodě, takže zase je ta mysl o něco připravená více to jakoby pustit, když to tak nějak dám do slov, aby zase ten člověk mohl spočinout v tom, že takhle to stejně nejde a že tedy musí zůstat jenom v povolení se v té přítomnosti a důvěřovat, no. A k tomu teda pomáhá pro mě ještě právě to i sdílení těch lidí, kteří tím právě procházejí a prošli, protože i tam nachází mysl ty důkazy, vlastně někdo to tady žije, nejsem jediný takový exot, který tady prostě vypadá z jaksi ze systému a vlastně jde úplně proti proudu, protože to nedává žádný smysl, to, co jakoby přichází z toho zdroje, že jo, ze sebe. Té mysli to nedává smysl ze začátku, že to proti. No ale tím, že právě se to sdílí, tak i tam ten člověk si nachází větší tu důvěru a to, jo, takhle funguje to i někomu jinému, takže můžu. Jo.
Já v tom vidím právě obrovskou sílu té podpory, tohohle jenom sdílení. Ono není potřeba pak vlastně nic moc jiného, než tohleto zavnímání, tyjo, někdo to taky tak má, jako ne, přesně jak jsi řekla. Ještě mě k tomu napadlo, že i to kolečko, jako to, že člověk vlastně zase se sklouzne do těch starých kolejí, tak je ale v pořádku, že jo, a je to vlastně důležitý, a že my někdo všichni tam, a vlastně jako kdyby jsme se jako vyčítali, nebo měli bychom pocit nějaký třeba viny nebo selhání, že teda zase jsme do toho spadli, ne, je to OK a procházíme si tím prostě všichni, je to úplně normální. Já můžu uvíct jeden příklad, když já jsem právě už dlouhou dobu, mě to kopalo, tak jako vnitřně mě to strkalo k tomu, tak jdi a dělej tohle, jo. A já jsem říkala, jako, jak jako, to je vlastně takový to nic, že jo, protože já jsem předtím masírovala, prostě dělala jsem jako různý jiný věci. A chytala jsem se tam potom už opakovaně, že ta mysl má tendenci, aspoň nějakou brigádku. Ano, to znám. Jako jo. Jo. Tak já pořád jako sledovala někde nějaký brigádky, ale já už jsem a mě třeba vzali, nebo mě často vzali, ale já už jsem dopředu věděla, že tam nebudu. Ale to tam bylo jako věděno, ale ta mysl měla tu potřebu si to vyzkoušet. Takže já jsem si prošla tím kolečkem, že jsem tam třeba jako šla, nebo že mě přijali, že jsem si vyřídila nějaký ty věci kolem toho. A za ten jeden den já jsem věděla, tak já končím prostě. Ale bylo potřeba to projít, jo? Jo. A vlastně to pak je až takový srandovní, že když už pak člověk je v tom procesu toho poznávání té mysli, tak se říká, tak co tam ještě máš? A tam může být taková ta schovývavost vlastně k tomu, hele, v pohodě, jo? Jako kdyby se člověk svým způsobem bavil s malým dítětem třeba. Přesně. To tak je. To tak je vlastně. Ten strach je takové malé dítě, vystrašené, které má určité zkušenosti a těch se drží a nevidí za ten obzor, že jo, takže tam je bubák, to tam nejdem, jo. Přesně, no. Já jsem měla to podobné období, já jsem teda vlastně vždycky těsně předtím, než jsem si poslala nějaký životopis nebo nějakou žádost, tak už mi tam jakoby zafungovalo a teď to stejně nemá cenu, ty víš, že tam nebudeš chodit, to nepůjde. Ale pak mi to vygenerovala znova, za týden později a znova, tak mohla bys zkusit aspoň toto, jo, tady nějaký příjem. Ale a vlastně tady to období, když bylo takhle viděné, jakoby částečně jsem si chytala a částečně už vlastně ne, tak potom to stejně naběhlo a šlo to tím jako hladkým průběhem někam nově. No. Ale jako pomůcka je to super, jako proč ten člověk zase nemůže se úplně dostat do nějakého totálního tlaku vevnitř. Jo? To je vlastně určitá mezifáze toho, že si radši dopřeju teda koketovat tady s touto myšlenkou, úplně ji neodsoudím hned, ale zůstanu si v tom jako trošičku se ještě přidržovat té stěny, no a pak se to stejně stane. Jo, přesně tak. A je to v pořádku, no. Já tam jenom vnímám, že jako je důležitý, ať je to tak nebo tak, tak na sebe nevytvářet ten tlak, prostě jít tou cestou i se to vyzkoušet s tou lehkostí, no tak si to zkusím, ono se nic nestane, jo. Tak. Že my tam někdy máme právě takový, to musím to dát prostě už teď na první dobrou, urvat to jako na sílu, že jo. A to je úplně, ono to stejně vlastně funguje. Ano. Pak stejně vyzkouší, že to není ta cesta. No, jako určitě na sebe netlačit, ale zároveň, když má ten člověk informace od někoho, tak už tím nemusí projít. Není to o tom, že by jako nemohl, může a není na tom absolutně nic špatně, ale zároveň, když má třeba i možnost o tom mluvit s někým, kdo mu třeba ty informace dá, nebo tu podporu, že ten strach je v pořádku a není to nic, co by měl následovat, nebo že by musel jako se vyloženě jako si sednou na zadek na chvilku, tak tím může vlastně projít a není to vyloženě na sílu, ale spíš o tom, že už nemusí jít to po staru, že jo. To je přesně, ono u každého je to trochu jinak, že jo, někdo tam má tohle a někdo už prostě ví, že nemusí to opakovat. Tak, přesně. Tak. A to je zase jako vlastně bych řekla ještě ta druhá, nebo druhá možnost, toho, že my máme všechny informace, ale ten strach je tak silný. Tak, ano. My vlastně ten praktický krok, nebo ty praktické kroky neděláme. A tam já vnímám to ale jako úskalí v tom, že člověk tím, jak zůstává pořád vlastně na tom jednom místě, je držený tím strachem, tak ono se to potom vlastně jako, kdyby právě v tom informačním systému ten pocit i neúspěchu,
a tak dále jako násobí. Že tam je zase dobrý udělat ten opak a prostě vykročit a říct, hele, právě. Hej, já jdu a udělám to. Přesně. To je právě to, že každý ten člověk podle nastavení mysli potřebuje jakoby jiné informace nebo jinou podporu. Vlastně někdy jako běž, neboj se a někdy, hele, nemusíš, netlač na sebe, prostě jako zůstaň vlastně na místě. To záleží a zase záleží v jakém období. Někdy mu funguje toto, pak později, ale zase něco jiného. Jo? Takže to je velmi individuální vlastně. No. Přesně tak. Není na to žádný vlastně návod. Ne. Žádný postul, který by se na to dal jako plošně použít. A někdy jako takový to zdravý pošťouchnutí, že to vlastně toho člověka lehce naštve, je taky to, že se vlastně v něm najednou objeví ta energie. Tak je moje zkušenost občas, že ty klienti jako vlastně jsou lehce jako naprdnutí, ale ono to právě vyvolá jako tu akci nějakou. Že? Ano, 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 ano. No, to mám úplně stejnou zkušenost, když cítím, že někdo si na tom jakoby sedí, jo, že no ale jako pomůcka nebo berlička taky není špatně, jo, a vlastně potřebuje to, ta mysl potřebuje to jako potvrdit, jo, a jasně, já můžu dát potvrzení, jo, ale já cítím, že to tomu člověku, tomu jeho pravému to v ten moment vlastně nepomůže, takže je vlastně lepší ho vlastně třeba naštvat, ne cíleně, to se stane, to se děje samo, že? Ani člověk nechce, už to jede, ale přesně naštvat, protože mu to tam zraje a může se to v daný moment jako loupnout a jde. Jo. Už se to aktivuje a jenom to vlastně, jako netýkavka, když je zralá, tak už to prostě jenom jako vystřelí a tak. Ten posun, že jo? No. Přesně tak. A jestli si to ten člověk chce nechat ještě nějakou dobu, tak mu s tím stejně v ten moment třeba nikdo nepomůže, takže si tam ještě bude chvilku sedět a pak se třeba napojí později. To je, každý má svoje načasování. Je to krása. Tak my vás teďka možná jenom pozveme, pojďme teda chvilku tady nevytvářet nic a jenom si pojďme chvilku spočinout i takhle v tom, že se na sebe budeme dívat a jenom zůstaneme na chvíli v tichu. Možná se začneme smát nebo něco takového, jenom si to pojďte vyzkoušet, teďka teda prakticky můžeme všechno odložit. Tam právě tady v tomhle stavu je ta neuvěřitelná jako láskyplnost, taková ta obejmutí, že jo? Ta, ano, to nádherný stav. Ta síla, že úplně člověk by jako chtěl se o to podělit, by se dalo říct, jo? Nebo je to takový jako rozprostřený vlastně, no? A já jsem si jistá, že mnoho těch, co se na nás budou dívat, to cítí s námi. Jsem ještě tam za tebou, jak svítí ty světýlka krásně, tak ještě mi to tu pozornost bral na to světýlko. O to víc to bylo, je to super, no. Člověk nepotřebuje prostě nic vědět. Jenom nejsme zvyklí zůstávat v tomhle stavu a prostě nechávat to být. Pro mysl to je prostě konečná. Ale z tohohle vzniká všechno. Jo? Já vnímám ten rozdíl v tom, kdyby, já nevím, se mi třeba tento rozhovor nějaký dostal před očí, třeba před 5 lety, tak nic, protože moje mysl potřebovala ještě pokrm. Jo? Ale tohle, to je taková úleva, v tomhle žít, že v tom není ta podmínka vnější žádná. Já nepotřebuji k tomu nic přidat, aby bylo dobře prostě. A zároveň se nezastaví ten běh, to nejde zastavit. Tím, že se zastaví mysl, tak se nezastaví koloběh života a nezastaví se to generování těch činností a aktivit pro toho jedince.
To je to, co já vnímám, že se toho mysl jako dost bojí, že se to pro mě, protože já jsem to tak měla, že se to pro mě přestane generovat a ono to tak může i na chvilku fakt vypadat. Ale vůbec to tak není. Naopak, ty věci se dál dějí, dál lidé přichází do života, přichází různé nabídky, možnosti, inspirace. To všechno se dál generuje. Tady člověk poznává, že to nedělal on, že si jenom myslel, že to dělal, ale může to poznat až v momentě, kdy ta mysl už je na té druhé koleji a on vidí, že se to dál děje. To bylo třeba pro mou mysl největší důležitý důkaz, že u toho nemusí být tak aktivní a tak to držet, protože i když to pustí, tak neumíráme, tělo je tady dál. A o to zajímavější věci, ale hlavně jako méně dramatické věci, méně to naráží, jo? Méně to se to třepe, bortí, prostě už není důvod. Jo? Takže a stávají se takové, že aniž by člověk plánoval, tak se stávají takové hezké situace, které bys prostě nevymyslel, takové obyčejné. Obyčejné, jo, že by mysl plánovala, kam se zajede, aby se trávil třeba společný čas s rodinou a pak najednou se vytvoří tak nádherná situace, že jsme všichni v kuchyni a jenom se vaří a každý něco vlastně dělá, teď se to chystá a ta mysl už je připravená na to, co to vnímat, být u toho vlastně, že toto je to, já u toho nemusím vyjet na Maledivy, ale jako můžu, že jo, taky. Jo, ale prostě ten okamžik, že to je úplně tak plné. A no, tak tohle se pak děje. Takové obyčejné zázraky vlastně, jo. Přesně, no, tam ono je tam ocenění toho života, toho naprosto všednodenního. Jako mě, teď mě třeba fascinuje venku, jak to všechno leze, jak kočičky prostě z těch šedivých ocásků najednou začínají vystrkovat žlutý jako tyčinky s pilem a to pak najednou udělá fuf, to je jako obrovská. To jsou takové drobnosti přesně, jenom že nevím, umejš se nádobí, nebo že máš jako hezky uklizeno, nebo jenom, že sedíš a koukáš prostě na stromy, nebo na nebe, nebo... No. Ale ještě chci říct, se možná vrátím k tomu, je to všude, tohle to je jasný. A člověk to pak najednou ocení, prostě to tak jako plně začne vnímat, prolne se do toho, by se dalo říct, jo, do toho, do té plnosti. Ale ještě mě napadlo, že někdy právě pro tu mysl může být nebezpečný to, že když hodně jako se vytvářela aktivita a pracovalo se, tak potom, aby se to vyvážilo, než začne vlastně nějaký další období etapa toho jiného tvoření, nebo jak to mám říct, no doufám, že to je srozumitelný, tak tam právě může přijít jako i ten odpočinek, větší míra odpočinku a tam pak tomu se vlastně může zdát, že se vlastně ale nic neděje. Ale my potřebujeme vlastně taky dosytit ty úrovně, které třeba dlouhodobě nebyly dosycené, kde to nebylo doplněné, kde jsme třeba jeli hodně už do nějakého mínusu. Ano. V tomhle je spousta lidí, tím, že taky jako jednak mám ty osobní konzultace, ale třeba přednášky a tak vidím, že se hodně lidí vyskytuje v této fázi, že jdou do takové nečinnosti, která je trošku děsí často, protože samozřejmě v tom není úplně příjemně třeba i, jo. Na jednu stranu jo, tomu člověku je, protože kdyby nebylo, tak něco dělat, ale na druhou stranu je v tom třeba právě zaprvé i strach z té mysli, jo, že takhle už budeš do konce života, nebo jako a toto je to, co jsi chtěl, že jo, takové tyhle otázky a za druhé je v tom i určitá třeba i pocity jako nějaké apatie, nebo takové, jo, letargie. No a já vždycky jenom říkám, že z toho není třeba mít strach, to je prostě jenom vyrovnávání, jo, klasické, když prostě ten člověk jde opravdu z mysli, tak ho to táhne do té přítomnosti, do toho vnímání toho těla, že nemůže odejít, že nemůže od sebe jako utéct zase k nějaké činnosti. A často i můžou vylézt nějaké fyzické neduhy, které jako nebyly, které tam někde spaly, ale v momentě, kdy se uvolní, kdy to tělo nechám uvolnit, tak oni začnou se projevovat, že jo. Že to není jako následkem toho, že třeba nic nedělám, jo, necvičím, nedržím zdravou stravu, nebo já nevím co, ale jenom tím, že jsem se prostě uvolnila a najednou si můžu všimnout, že tady ta energie byla pěkně prostě zcvaklá a teď se to prostě jenom začíná jako uzdravovat a harmonizovat, to je celé.
Takže nenaskakovat ani na to, že něco teď se děje špatně. Nic se neděje špatně. Ono se to samo stará o to, aby se to prostě dostalo do rovnováhy. Tělo, mysl, emoce, že jo. Všechno. V okamžiku, kde se tam vytvoří ten prostor zase. Tak, ten prostor. A ta mysl trošku začne třeba víc, nebo začneme tu pozornost směřovat víc na sebe, víc navnímávat sebe, tak pak tam je ten prostor pro to, aby ty věci, které tam vždycky byly, to není nic nového, co by se tam najednou dostalo, tak oni začnou pomalinku vybublávat. Přesně. Nebo někdy rychleji, že jo, každýho to je jiný, ale to je taky, bych řekla, vlastně součástí. Mně se to dělo taky. A jenom to ne, tam je ještě taky u tohohle bych se možná zastavila, jo? Že někdy je fajn s tím trošku něco udělat, trošku to jako třeba nahlídnout z jiné strany, nebo využít právě třeba někoho jako k tomu, aby ho tím provedl. Ale někdy je to opravdu potřeba jenom to nechat prostě projít tím tělem. My jsme teďka měli, využiju příklad, jo, takovej, že my jsme teďka, byla jsem na krásném jako setkání, kde byla hra na gongy. A tam to byla taková plnost těch zvuků, ohromný prostě nějaký metrový gongy, to byla taková síla vlastně té vibrace, taková plnost, že jenom když si člověk sednul a nechal to sebou projít, protože tam byly i zvuky, které bych si třeba nevybrala, jo? Vlastně mohlo by to být jako vnímaný, nebo ta mysl by to mohla vnímat jako nějaký nelad třeba. Ale když to člověk nechá jenom projít, tak ono to vlastně, to tělo prostoupí a může to i vymít něco, co tam už nepotřebuje být a jenom to odejde. Přesně. A to je vlastně ten princip obecný, si myslím, jo? Že jenom ty věci nechávat sebou projít a může to obnášet různý stavy, i mysli, i toho těla nějaký, může to prostě rozvířet nějakým způsobem ty pocity. Ale když se toho nebudu zase chytat, to je vlastně zase jako to, o čem jsme mluvili na začátku, tak ono to zase prostě odejde z toho. Přesně. A to je taky dost důležitá věc, kterou jsem aj mi tam šlo, že by bylo dobré říct to jako víc veřejně, než každému zvlášť. Že spousta lidí, když se dozví o tom pozorování, že je ten, kdo si uvědomuje, tak nevědomky, protože zase ta mysl je ještě dost aktivní, tak se i z toho pozorování stává nevědomě nástroj k dosažení nějakého cíle. Jo? Jako ten člověk pozoruje, aby. Znamená, já se budu pozorovat, já si to budu všechno uvědomovat a pak dojde k tomu, že už se mi prostě podaří toto, jo. Takže za mnou často lidé chodí, jako já pozoruju, ale nic se nemění, jo. A už v tom je obsaženo, já pozoruju, aby se měnilo. A jako jak to, že to teda tady je furt, jo. A já říkám, no, protože tam je odpor, protože chceš, aby se něco měnilo, ale vlastně nechceš se setkat s tím, co má skutečně, protože je tam pořád ta mysl, která ví přesně, k čemu to má sloužit, to pozorování. Jo? A to je prostě, a to se fakt strašně často opakuje. To znamená, to, co vlastně tady nějakým způsobem jako předáváme, nebo o čem mluvíme, je jako pozorování jenom k samotnému pozorování. Nemá to žádný cíl. Je to jenom o tom kontaktu se sebou a o tom, co vylízá, ať už emoce v těle, nebo pocity v těle a myšlenky, které se obnažují, programy, které vylízají díky tomu, že jsem s tím v kontaktu. A to je všechno. Toto je samotným cílem. Být si vědom, co se skutečně děje, co mě tíží, co mě bolí, kam mě to vede, co k tomu říká mysl. Jsem si vlastně vědoma toho širokého spektra jako energie, jo, a z nějakých vstupů, které prostě doprovází tady ten proces, že já jako ustoupím a vlastně nechám, ať to vyvstává, jo. Ale mysl z toho chce mít zase cíl, takže ona do toho vlastně často jakoby pořád vstupuje, když to neprokouknu, protože i toto je vnímatelné. A není to jako špatně, ona jenom, to je jako jiná nabídka, jenom zase jedna z nabídek. Tak dobrý, já už jsme pozorovali dlouho, takže co teď s tím, jako co z toho bude, jo. Tak je dobré jenom si uvědomit, že pozoruju pro samotné pozorování.
a ne pro to, aby jsem dosáhla nějakých svých cílů. Ty cíle v uvozovkách, nebo takové ty to jako naplnění ničeho, nebo zhmotnění ničeho, to se potom děje samovolně. To je znova to, že často lidé, když ještě jedou v nějakém coachingu nebo něco, tak jsou tady ty, jako, co vlastně musíš vědět, co chceš. Že jo? Musíš mít jasno, jo? Co teda chceš docílit. No ale to je zase jako jenom to, že se neví, že vlastně pro tu bytost to tady všechno je. Jo? V dalších úrovních je tady vlastně pro tu bytost připraveno úplně celé spektrum všeho. A pokud ona vlastně jenom jde do pozadí, zůstává v čistém uvědomění toho, co se děje, tak se pro ní automaticky generuje vlastně to, co k ní tady automaticky patří v tom nejvyšším potenciálu. A já to nemusím hlavou vědět. Jako něco víš, ty to cítíš, že jo? Ty to umíš navnímat, ale něco, a obzvlášť, že jsi v chaosu, kdy to bije mezi myslí a nějakým už vnímáním, tak vlastně kolikrát ani vlastně nevíš, protože se to rozbíjí, to původní, rozbíjí se programy, rozbíjí se ten cíl, který mi nastavil někdo jiný, a já teďka potřebuji počkat, jestli to je teda moje, nebo není, nebo co, a nemusím to vědět, jo, to je zase k tomu, zase zpátky u toho nevědění, že ono se to ví. Začali podstatu vlastně. Začali podstatu. No, nevědět. No. Vlastně, ale Ivano, totiž všechno, co se řekne, všechno, co se vloží do těch slov, tak ta mysl se toho má tendenci chytit. Takže i když řekneš vlastně cokoliv, tak to může být zavádějící a každá mysl se to může přeložit po svém, jo. A to budu pozorovat, aby něco, tak to je takový to obchodování, že jo, takový ta jako manipulace, tak hele, já proto udělám tohle a ty teda udělej už konečně, tak šup jsem s tím, že jo. Takhle to vlastně taky vůbec jako není. A ještě se vrátím k tomu, že nemusíme vědět. Já mám zase tu zkušenost, že jsem ale vlastně musela udělat pár kroků zpátky, abych to ale mohla předávat. Protože pro některé mysli, oni tím, že si třeba dlouhodobě nedovolili vůbec ty možnosti, které tady jako jsou, a nedovolili si ani připustit, že by to tady pro ně bylo, tak tam je právě potřeba ale trošičku tu mysl jako pošťouchnout, je tady všechno, aby ona se vlastně vůbec otevřela těm možnostem, aby se ty dvířka trošku otevřely, aby byla právě jako uvolněnější v tom, tyjo, fakt, jo, když tam je to odmítání právě toho, to tady pro mě není jako konečná, tady jako někdy bude pro mě. Je to zase individuální, i tohleto. Jo. Potom to nechat jenom, potom už jenom to pozorovat, zůstávat s tím. Ano, je to individuální, protože někdo to tam zase má to nastavené tak, že vlastně vůbec takhle jako neuvažuje, protože ta pozornost jde do toho jenom, nevím, sloužit druhým, přemýšlet, jak získat jako lásku druhých a tak dál, tak vlastně tam samozřejmě on se potom vůbec potkává sám se sebou, jo. A potom zase někdo jako jede na to jako hodně a má to nastavené a ví přesně, takže ten se zase vrací. To je velmi, velmi individuální, ale vlastně pro všechny to tady je. A jenom každý z hlediska toho, jak je nastavený, jak moc je v mysli, tak vlastně jenom se jako stejně musí nejdřív potkat sám se sebou, protože nejdřív se vlastně setkat s tím, kdo skutečně je, s tím klidem, a potom on sám navnímá, že začne cítit, že se to pro něho skládá, že se začne něco dít jen tak samo, nebo se něco podaří, aniž by o to usiloval, a už vlastně se dostává do toho proudu. A je jedno, jak je ta mysl nastavená. Prostě toto je gro všeho, prostě poznat sám sebe. Ne sám sebe, jaká jsem, jo, laskavá, nevím, empatická, nebo nějaká, to ne. Jako sebe jako čisté uvědomění. A to nejde přes to, že si to tady řekneme, ale to jde prostě přes čistý prožitek, který jde zprostředkovat. V tomhle je člověk, který v tom pobývá, je schopen to předat, zprostředkovat ten prožitek. To prostě tak je. Já mám tu zkušenost, takže to mi nikdo jako neveme. To nejde. Jo? Ale zároveň, pokud ten člověk vlastně třeba na to ještě úplně není připraven, tak se mu to třeba různě zavře a tak dál. Ale už se to nikdy úplně jako neschová. Protože už jenom to, že přichází, aby ho tím někdo provedl, tak už je vlastně ta mysl nastavená, nějakým způsobem už otevřená
na to, aby to bylo prožito. No. Přesně tak. Je to ten dotek té možnosti toho prožitku a potom už je to na nás. Ale nikdo to za nás jako neodžije, by se dalo říct, jo? Nebo tu praxi za nás nikdo vlastně neudělá potom, ale to setkání se s tou esencí. Tak. Přesně. Protože to setkání se s tou esencí začne dělat tu věc, že jsi schopná být čím dál více vědomá toho, co se skutečně děje. Nejsi tak snadno lapitelná do těch příběhů, do strachů, ale začneš to více vnímat a v ten moment už jedeš. A to už si, jako já tomu říkám, taková vlastně celoživotní meditace. Protože ten prožitek, to není žádná meditace, že vedu někoho do nějaké meditace, teď se odstnem na pláži a budeme tam, jo, pozorovat ptáky nebo něco. To je čistý kontakt vlastně se sebou. Takže to nemá společného nic s těmi meditacemi, které se tady jako běžně předávají, což čím se to nechci zhazovat, ale tím chci říct, že třeba meditace v tom běžném slova smyslu často má za účel uvolnit toho člověka, aby se uvolnil, což je taky super, protože když je v tenzi, tak se uvolní. Ale toto, potkání se sebou, není meditace, to je čisté vnímání sebe v tom nehmotném já, v tom neprojevu, ze kterého si všechno uvědomuju. A když z tohohle místa potom sleduju svět, tak já jsem vlastně v neustále jakoby meditaci, ale vlastně naplno ve hmotě a naplno to žiju. Neulítávám si do nějaké meditace, prostě někam, nějaké vize, to ne. Já jsem tady právě, že o to víc jsem tady. Jo. Tak důležitý, že tohle říkáš, protože to není o nějakém prožitku, jako prostě to vůbec netam. Já bych řekla, že to je spíš o tom rozpoznání. Že to mám s sebou pořád, nikam to neodchází. Přesně. To je ono. Přes ten prožitek poznávám sebe, že to je ten neměný stav, zatímco všechno se mění, všechno je v proměně. Všechno jsou věmy, které jsou tady dočasně, dřív nebo později změní formu. Ale to, co jsem, se nezmění nikdy. A nikdy se nezměnilo. Jo? To je svědek všeho. Od mého narození, od narození této bytosti bylo si vědomo vlastně všeho, co se děje, a ukládalo si to do paměti. Jo? Ale je tady u toho pořád a bude tady u toho pořád. A dál se bude všechno měnit. Tělo se mi bude měnit. Prožívání se bude měnit. Myšlenky se budou měnit. Hodnoty, jo, lidé kolem, všecko. To nejde udržet. Ale to, co to sleduje, se nezmění nikdy. A toto, když člověk najde, no tak je nemanipulovatelný, jako nezničitelný, protože ty nelpíš na tom proměnlivém. Ty víš, že to za chvilku jako nebude, ale nepřemýšlíš o tom, že jo. Jenom víš, že to je sranda, že to je běžící film. No ale ve slovech to předat samozřejmě nejde. Ale já myslím, že to teď krásně vysvětlila, že se k tomu vlastně nedá jako nějak promeditovat, nebo že to je jenom to rozpoznání toho, že teď tyhle oči, které se dívají, to je ono. A nic lepšího to nebude už. Tak, přesně. Tam to není nic jako výraznějšího, nebo víc jako duhovýho, nebo nějakého jako namarveného, nebo je tohle tady prostě. Přesně. To je přesně další jakoby fikce to, že bude něco jako přidáno, něco se stane, nebo že ten člověk bude vidět jako co bude po smrti, jo? Že to je něco jako velkého, ale naopak to tě vlastně krásně umožňuje, aby si žila plný život. Aby si v té postavičce mohla hrát naplno tu její roli. Jako. No a to je to. To je to, co se říká, že je tak jednoduchý, ale tak vlastně složitý pro tu mysl. Ano. Ono se to samo pak najednou předsvakne a řekne si to, aha, ty jo, teď jako jasně, teď to jsem já a vždycky jsem byla, to je tohle jenom, jo, tam. Ano. A to no. Spojení jako s tím uvědoměním, nebo s tím rozpoznáním, nebo jak to jako vložit do těch slov, tak to potom vlastně samo, z toho samotného vyvěrá ta plnost právě, to není to ničem jiným. Ano, jenomže já vnímám třeba, že to je, že to má souvislost s tou, protože když nejdřív to hledá mysl, tento stav, a hledá ho ta mysl, která je
jako sama o sobě toxická ještě, že jo, do určité doby nemocná. A nemocná mysl, zaprogramovaná mysl, hledá výjimečnost. Ona prostě se jako necítí dostatečná, jo, budu to mluvit divně, že to je o ní, jako jo, ale prostě ta mysl v člověku je naprogramovaná na nedostatečnost, takže ona hledá výjimečnost a hledá ji prostě nejdřív, že jo, v penězích, v lidech, v partnerech, jako v majetku, perfektní děti, jo, studium, tituly, ale vlastně i tenhle osobnostní růst, který pro mnoho lidí je vlastně jako úlevou právě od toho nedosažitelného, se ale vlastně stává ještě pořád často touhou po té jako výjimečnosti, že já už to jako má, nebo já už jsem ten třeba duchovní, nebo já už jsem na nějaké té cestě nebo někde a vlastně i tam se to ego skryje, vezme si na sebe ten jiný kabátek a do té výjimečnosti a já už vidím prostě ty minulé životy, nebo jo, a vlastně na tebe zase vezme jenom další obal a je výjimečné. A ta toxická mysl se nemůže smířit s tím, že je úplně jako jedna z mnoha. Jakože úplně, že tady není rozdíl, jo? Že není žádná mysl víc. Ani když má perfektní znalosti, nebo umí nacitovat, nebo málem se teleportovat už, nebo co. Jo, tak prostě není nic víc, jako jo. A to ta toxická mysl ti nemůže přijmout. To by si vlastně úplně naštvala a okamžitě půjde pryč. Jestli ty nevidíš její výjimečnost, no tak to... tak to tady vůbec se nebudeme bavit. Takže vlastně jako povolit se do sebe domů je vlastně vzdání se té výjimečnosti. Ale zároveň to znamená, ty jsi úplně jakoby obyčejná, ale přitom jako vůbec to neznamená, že sebe nějak jako popíráš nebo zhazuješ. Naopak, ty můžeš díky té obyčejnosti využít ten plný potenciál a být sama sebou a ukázat světu, co umíš. Protože už to nepotřebuješ dělat, aby podívejte, a teď mi budete tleskat, teď z plné sály, jo. Prostě jenom děláš, co tě baví a ono to oblažuje i druhé, to je všechno, jako jo. A právě tady v tom, pak paradoxně, ta výjimečnost, nebo ta jako originalita každýho jednoho, tam prostě ale je. Přirozeně je, no, ale už to ní nejde. Ne, protože jenom jako vlastně přijmeš, že to souvisí tady s tímhletím jako s tou bytostí, no, že já třeba asi nebudu horolezec, jako nebo nemám potřebu jako vylíst na Mount Everest, to ke mně nějak jako nepatří. Ano. A dělám jenom vlastně nějak s tím jako plynu v takovým... Ale je tam právě to vědění, že to má v sobě každý, protože ona ta originalita, ta výjimečnost právě automaticky sama vyvěrá z toho spojení se sebou, že jo? Že tam... No úplně přirozeně, to tam prostě všechno je. To je balíček, který čeká, až si ho rozbalíš. Jo? Ale můžeš ho úplně rozbalit, až už za to nebudeš potřebovat jako nějakou tu energii druhých lidí. Právě proto, že to rozbalení souvisí s tím, že seš doma napojená na tu energii toho života samotného a ta tvoje energie vycházející z toho zdroje to vlastně rozbaluje. Jako. Jo. To je dobré, to se mi líbí. Jak se to dává do slov. No, jo, a protože už nepotřebuješ energii druhých, tak už se to může rozbalit. Do té doby je to jenom hra na něco. Tady zkoušíš, jako co by mohlo zabrat na druhé, jo? Jo, jo. Co by mohlo líbit. Co by mohlo jako fungovat tady, že jo? Tak, tak, tak. Co přitáhne jejich pozornost, že? Protože jde o pozornost. Energie je pozornost vlastně, že jo? Takže čím mám pozornost, tak mám jeho energii. No. A o to ti pak nejde, že už? No ne, když ta pozornost je ukotvená v sobě, tak ona se sama automaticky pořád generuje, že jo? Tak... Ona se sítí sama sebe pořád, takže ona se ani nerozdává ven a ani nepotřebuje být dosycována, no. To je prostě geniální, to je geniálně jednoduché, geniálně jako vymyšlené, jo? A ani nepotřebuješ pochopit, kdo to přesně vymyslel a proč. Protože to prostě žiješ. Žiješ to jak nějakou hru, kde se taky neptáš, kdo ty pravidla vymyslel, proč jako se tady může vyhodit ten panáček a proč se to hraje se 4 panáčkama. Prostě to hraješ tak, jak je to nastaveno a užíváš si to a vlastně si užíváš i to, co z tebe jde, protože ty to vlastně právě tím nevím umožníš, aby si uviděla, co tam vlastně všechno může být, když to nevíš, jako jo. Protože tím vím, to strašně omezuju. Já to vím, takže
Je to jasné, má to omezení, toto jsem já. Jo. Ano, jak v okamžiku, kdy to vím, tak už vlastně tam nepřipouštím žádný další možnosti. Tak, přesně jako to. V pohodě s tím nevím, no. No, že tím vlastně vygeneruji ze sebe i něco, co mě samotnou překvapí, že? Třeba, že občas řekneš něco, co úplně wow, jo? Nebo to řekneš někomu. Tak tě to úplně jako potěší, jako že odkud to vyšlo, že? Jo? Nebo někdo řekne něco tobě a taky úplně překvapený. Když si to dovolí, to neomezovat tím, že ví přesně a tahá z nějakých minulých zkušeností názorů toho, co přečet. Takhle bych. Asi tak. To bylo asi všechno, co bychom vám chtěli k tomuto tématu, nevím, říct. A to je prostě, no, prostě fajné. Tak se to prostě takhle samoplyne, i když vlastně nemáte, nevíte, o čem budete povídat, a už pak povídáte pomalu hodinu, tak takhle to je. No. A úžasné je, že se vlastně furt nějakým způsobem bavíme o tom samém a pokaždé se použijou maličko jiná slova. A pro třeba určité lidi mají ta slova znít přesně takto, v tomto čase nějak to jít, jo. A to je to nevím, že já nevím, proč to říkáme přesně, že jo. Jo? No to nevíme, no. A ještě navíc, vem si myslím, že se tady bavíme o ničem, že jo. Ano, ještě navíc, jako jo. O ničem, jsme vlastně nic konstruktivního tady prostě. Nevím, jestli nepředali prostě, nikdo si to nemůže takhle vzít, odnést, žádný problém. No yes. To je to chování. No. Ale výborné, já jsem teda naplněná, jako. Jsem tak spokojená, že víc než před rozhovorem. No, tak já bych řekla, že vás asi jenom jako objímáme. Tak. No, děkuji za tvůj čas, děkuji za tohle krásné setkání. Ano, děkuji Blani taky moc, že se zase ozvala. Je to skvělé si s tebou povídat. Je to skvělé si se sebou povídat. No. Se sebou v jiné podobě. Protože tam... To je prostě takový nonsens. No, to je boom. Protože tam je právě skvělý to, když to naladění je stejný. Tak. Že jo? Tak to si člověk povídá vlastně jako se sebou, jo? Že všechno děláme pro sebe, jako ne pro někoho. Ano, děkuju ti, že jsem to mohla udělat pro sebe a teď si půjdu zase po dalším svém. No. No to je geniální, no protože ve zdroji jsme jenom jeden a nabereme na sebe různé podoby, takže ano. To je pecka. Krásný závěr. Ještě mě napadá, Miško, pozvi teďka jako nás, co třeba aktuálního vytváříš, nebo na nějaký setkání, nebo na něco. Tak teďka nejbližší akce budu mít besedu v Klatovech a v Boršově nad Vltavou, takže Čechy. A potom mám nějaké menší akce, nějaké setkání u mě a v srpnu se plánuje, ještě to není na webu, ale plánuje se taková větší akce, setkání na konci srpna. To bude někde kolem Prahy, takže tohle určitě. A v září potom, druhý víkend v září máme s Pavlem Surmou a dalšíma skvělýma lidma takové setkání u Příbramy pro asi 200-250 lidí, takže to bude taková větší akce, že opravdu o setkání, o povídání, takže tam srdečně moc zvu, já vůbec nevím, kolik tam je lidí přihlášených, jo, takže možná zvu zbytečně, ale prostě zvu. A no, a prostě jenom sledujte můj web, protože já tam občas něco přidávám, i takhle neplánovaně se něco vytvoří, takže kdo s kým to rezonuje, tak michaelazdrahalova.cz a tam všecko aktuálně přidávám, tam to najdete. To dáme určitě pod video, tyhle ty odkazy na tvůj web, na můj web. Já teďka můžu aktuálně pozvat v polovině května do Itálie, do Gargána. Tam sice to bude o hezkém prostředí k mořátku, ale bereme si to sebou, jako nenecháváme to doma. Takže... Aha, super. Takže tak, no tak paráda. Dneska. Tak užijte krásná teď všichni. Ano, tak.
Děkuju a mějte se krásně. Ty Blani také. Taky. Ahoj, papa. Pa, pa.